Frau 1 byly čelty trojici, než je pak přestěhovali na Barc na Pilsenbinden. Jo? Takže von Braun a podobně začal tvořit ty rakety tady, nebo říká ten raketový průmysl v tom komplexu z doby nacismu tady na kopci, na Kralu, jak vidíte Bělostný. A kousek dál ještě i planetárium Hvězdárna a tak dále. Jo? Takže krásný Olšvický most a za mosty hned zámky, takže já budu pokračovat povídání. A už se vlastně budu povídat až do konce, protože opravdu jsme prakticky v centru.